Checkloud byl v podcastu u Kid Ivna a dle všeho tam mluví o mně, ale tady mluví teď jakože o sociálních sítích a já o tom docela rád mluvím, takže se na to jdeme podívat. Myslíš, že tam třeba ještě jsou dveře dneska otevřený v takovémhle jakoby formátu, co děláte vy? 100% kamo. Vždycky přijde někdo, kdo prostě rozboří celou scénu. Nebudu egoisticky, nebudu nic říkat. Já bych řekl, že jo, a je to primárně kvůli tomu, že my jsme hrozně jako zestárli, je to blbý říkat, ale takový to hlavní spektrum, třeba na... Já to trošku zrychlím. Ono už to je zrychlené. V český twitchový scéně, to jsem jako... Mohl bys, ale dobře, tak já budu volen naegovaný. Očividně to jde, protože jakoby, sorry, došel jsem na Twitch, vole, momentálně jsem třetí největší streamer na diváky. Za to tu streamu rok. Chápeš, jakoby... Jednak tím, že Twitch upadá, lidi nemají takové čísla, jako měli, vole. Prostě, jak jsem říkal, Vojta hraje Resident Evil 4, má 4000 diváků, kamo. Pod ním je Rest, který má 1800. Prostě Twitch československy strašně upadá. Tak to je jeden z důvodů, ale ano, vždycky se najde někdo, kdo prostě bouchne jako prase, kámo. Vždycky. Můžete se podívat, vole, na YouTube, třeba teď nejsledovanější na views kanál bouchal. A ten borec se během roku dvou stal největším youtuberem českým na views. Jo, tohle nemůžu ukázat, co to je tyhle za náhledovku. Borec má prostě 12,5 milionu views. Syriakar je? Není. Syriakar má 11 milionů. Kdo to je? Mě lidi nepoznávají na veřejnosti a je to super. Mori říkal, že mi to závidí. Každý rozumný člověk říká, že mi to, nebo rozumný, ale každý influencer říká, že mi to závidí. Protože můžeš být slavný na internetu, ale zároveň v realitě máš klid. Nikdo tě neotravuje, ty vole. Mori říkal tu storku, jak byli na Running Sushi a před oknem tam bylo 10 děcek, co na něho čekali a čuměli se na něj, když žral. Doslova každý mi závidí, ty vole, tohle to, co mám. A ten bouchal má to samé. Protože ho sledují jenom malé děcka. Ach, aby se měl vrátit každou chvíli ze školy. A jako první prank jsem si připravil. Jo, prostě kamo, 10 pranků v GTA 5, chápeš? Ho znají jenom malé děcka, takže ho taky na veřejnosti neotravují. Možná když narazí na nějaké pětileté děcko a to by musel chodit do školky. Možná se rovnou přesunu k otázce. Ty vlastně nemáš, jo, svůj osobní TikTok? Máš jenom mám. Máš TikTok. Mám tam asi 100 000 followerů, ale nepoužívám. Nepoužíváš moc. Neprávě, já jsem si udělal, že tam nějaký followery máš, ale vlastně, že tam nejdeš nic jakoby aktivně. A není možná tady to ten ujíždějící vlak, když to tak řeknu, víš, jakože ty bys vlastně měl jako chtít sbírat možná. Ale ty nový. Ale přesně ono, jako tak boomerský okýnko prostě, jo. A já už to řeším asi 2 měsíce. Uh-huh. A říkám si, je mi 35, vole, nebudu používat TikTok, jo, a celý můj tým mi říká, Petře. Celý můj tým, je. Kamo, a na tohle mám názor svůj vlastní, ty vole, prostě tým je úplně zbytečnost. Sorry, jsi v Česku a pokud nejsi největší z největších, jako je Ment a podobně, nepotřebuješ tým. Ano, dobře, máš agenta, to dokáže pochopit, ale tým? Já už jsem mluvil několikrát o tom, kolik má checkloud editorů a mně to přijde úplně zbytečné. Kamo, mě by zajímalo, co ti jeho editoři dělají. Ale tohle je asi zastaralá informace. Ale on měl někoho na to, cože, pak měl někoho na full time, zda smí Jacoba, nebo jak se jmenuje, na normální videa, pak ještě na shorty a milion editorů, kamo. Stačí ti dva editoři, maximálně. Stačí ti manažer, co ti bude domluvat spolupráce blbostí, dva editoři a nejlépe, aby ten jeden editor nebo oba dva byli grafici, hotovo. Víc nepotřebuješ doslova. Musíš to udělat, jo. Takže já teď budu 2 měsíce řvát, že to používat nebudu a pak stejně s tím začnu. Chápeš, jo, že on taky to donutí. By the way, já jsem ještě pár let nepoužíval na spátek ani Instagram. Mm-hmm. Já jsem prostě nepotřeboval. Já jsem prostě jakoby jel, jsi svojí, mm-hmm. A teďko najednou ty začneš a používáš. No ale reálně, kamo, kdybych si měl vybrat, jestli mi lidi mají poslat donate nebo si koupit, vole, merch, tak jsem radši, aby si koupili merch, víš co. Protože jako, mě ty donaty nevytrhnou a budu stokrát radši, když, vole, lidi budou nosit, vole, moji značku, než aby mi poslali prachy, chápeš? Já to říkám, já nestreamu kvůli prachům. Kdybych streamal kvůli prachům, tak dělám drunk streamy každý týden, chápeš? Takže já budu 100x radši, když si koupíte ty hadry. Stories, vole, a tady příspěvky a ty plesnivý reels a tak dále. A teďko najednou zjišťuje, že to docela funguje, že jo? No a já jsem měl první jeden YouTube kanál, teď mám 4. Dobře, víš co? Já vím, že Čeklouk bude naštvaný, bude říkat, že ho zase pomlouvám a také, ale já to prostě chci rozebrat, protože tohle je věc, která mě, ty vole, přijde strašně nesmyslná, kamo. Má obrovský tým a ten jeho tým je absolutně neschopný. Omlouvám se, ale je absolutně neschopný. Čeklouk má vedlejší kanál Čeklouk, no. Ježišmarja, teď se rozjedu, kámo. Teď Čeklouk bude zase naštvaný, že ho hejtím. Neber to tak, jenom ti ukazuju, co děláš špatně. Lépe řečeno, tvůj tým. Čeklouk má vedlejší kanál, což nechápu, má 100 videí a má 10 odběratelů. To je strašně málo, ale on tady vydal video ohledně Shopaholic Adele. 2 videa ohledně Shopaholic Adele vydal na kanál, které mají, vole, 10 000 odběratelů. Proč? To je absolutní blbost. Proč by si vydával videa o Shopaholic Adele na vedlejší kanál? To je úplně blbost. Vydej to na hlavní, kdy máš 200 000 lidí a máš z toho 3x, 4x, 5x větší views. A tohle jsou taky ty malé věci, co dělají ti jeho editoři, nejspíš editoři, on to asi... Tohle to neřídí, hádám, které tě prostě pomalu, ale jistě zabíjejí ten hlavní kanál. Kdyby to vydal na hlavní kanál, tohleto video, tak to má podle mě
to bylo reakce na Soukupa. To má podle mě 100, 150, možná 200k views. U mě to nevím, kolik má 300, něco takého. A to by mu pomohlo na tom hlavním kanále. Jeho hlavní kanál je absolutně mrtvý. Když se podíváš, jeho hlavní kanál je prostě dead, kámo. 12, 20, 30, 15, 15, 30. Proč tam prostě nedáš to video s tou Adélou? Stejně to video tu reakci už udělal, tak to dej na hlavní kanál. A tohle je věc, která pomůže Petrovi. Teď na něho nehejtím, teď prostě říkám, co mu pomůže. Dej to na hlavní kanál. Bude to mít více views a oživí ti ho. Protože máš úplně mrtvý ten kanál, chápeš? A to jsou věci, které prostě dávají smysl snad, nebo já nevím, jestli to tak vidím sám. Jaká je vlastně hodnota reakčních videí, lomeno reakčních kanálů, protože... Zábava. Infotainment, tak. A teď, kamo, infotainment. Žádná, no hodně lidí říká, že žádná. A já bych ti v tom nerozporoval za předpokladu, že by to nemělo úspěch. Víš co, kdyby tam nebyla aspoň nějaká hodnota, tak to nemá úspěch. Když to vezmeš fakt do extrému, kamo, i ta šopahlík Adel má nějakou hodnotu. Protože, nebo nějaký účel, lidi tam přijdou si jí zhejtit, napsat jí prostě, že je pízda, podívat se na to, co zase udělala, ale lidi tam jdou za nějakým účelem, to samé u mě, nevím, proč ke mě lidi chodí, předpokládám, že kvůli tomu, že se budu zabavit, podívat se na bizár, anebo zjistit nějaké informace, to znamená, že asi to má nějakou hodnotu, podle mě jediné, co nemá hodnotu, jsou videa, které nemají views, protože očividně nikoho nezajímají. Nebo to ten člověk nemůže zpromovat, to je druhá věc. Každopádně nevím, infotainment asi. Dostanete tady informace, bizár a zábavu. Jsou to velmi sledovaní lidi, ať už jde, já nevím, o Vidrejla, teďka o Sibiřana, jsou to velmi sledovaní lidi, lidi to mají velmi rádi, dřív to byl Péťa TV, nebo takový ty, že se prostě koukáš na rakovinotvorný videa a reaguješ na to nějak vtipně. Sajtyr. Kde je vlastně ta hodnota tady v těch videích? A teď zase, aniž bych to jako jakkoliv se jako schazoval, ptám se takhle záměrně, jakoby kde, já taky na ně koukám, na některý, tak kde je vlastně ta hodnota, co na tom lidi baví podle tebe, na ten komentářích? Mě živí hlas, mě živí to, že mluvím, víš co, mě neživí, samozřejmě, protože si to taky sám stříhám, tak mě živí to, že si to stříhám, ale to, že prostě to komentu a to, že něco říkám, taky můj mozek, protože vymýšlím velmi vtipné, vole, hlášky, velmi vtipné, vole, věci, víš, ale komentář, ano. U Mikeře to může být častěji, vole, ten video editing, protože oni, jak na to jsou tři, vole, oni to mají na úplně jiné úrovni. Třeba na teďka v tuhle chvíli asi největšího reakčního týpka na Sibiřana, který jako sklidil obrovský, jako... On vždycky jednou za pár let se najde nějaký reakční kanál, který úplně vystřelí, pak většinou to teda spadne, ale co si o něm myslíš? Ale co přinesl novýho? Proč tam je ten úspěch vlastně? Já si myslím, že prostě Sibiřan je takový ten klasický příklad toho toxického. Jestli si myslíte, že jsem toxický, v dnešní době už to nejde. V dnešní době nejde být toxic na YouTube, nejde. Já jsem to viděl u Dušana. Doslova Dušan došel na začátku videa s baseballkou, kterou si takhle klepal o ruku a dostal za to strike. Za to, že měl v ruce baseballku a klepal s ní o ruku, za to dostal strike. Kamo, ono nejde na YouTube být toxic, jestli někdo řekne, ano, občas mám nějakou toxickou poznámku, občas řeknu něco, ty vole, nevkusného možná pro někoho. Ale teď fakt nejde být toxic. A jestli to, co říkám já, vám přijde toxic, tak jste v životě nezažili toxicitu. Toho člověka, který vyrostl na toxicitě. OK. Se naučil nové slovo, toxicita. Jo, a teďko se teda jako nějak sklidně legis na ní zvykli. Asi jo. Já se teda o sebe řadnou myslím svoje. A já o Petrovi taky, a teď to tady milé rád řeknu, ty vole. On na mě zareagoval tady první, mám na to právo, nechte mě bydlet. Já každý člověk, se kterým se bavím z influencerů, co se baví i s Checkloudem, tak on je strašně bizární, že oni se mnou všichni souhlasí. Já vždycky řeknu, podle mě Checkloud strašně často mluví o věcech a tváří se, že něco ví, i když neví, a není schopný změnit názor. Většinu času občas ho změní, ale většinu času chce být on ten, co má pravdu, a nezmění názor. A většina lidí, třeba i to bylo na tom podcastu u Dušana, a většina lidí mi řekne, no jako jo, ale on je dobrý kluk, on je dobrý člověk, on je dobrý chlap. Že oni souhlasí s tím, co já si myslím, akorát ten rozdíl je, že mě to štve natolik, že říká takové blbosti, ale oni se s ním prostě naučili nějak žít prostě. Šlo to vidět, kamo, u toho, když řekl, že platil 82% daně. A víš co, kdyby to byla jedna věc, pohoda, ale ono se to nasčítá, 82% daně. To s těma gimplama a ta maturita. Potom další věc, co tady mám věte, co vám milé rad ukážu. A já jsem tam říkal, že by měli děcka prostě začínat s vlastní váhou doma. Ty. A on tam právě řekl, že ty vole, že ne, děcka nedají kliky, nedají nic. A že by měli začínat na strojích, kde si můžou dát menší váhu. Tak je to vůbec. Vidíš, Checkloud, já to ještě nechám dojet. Checkloud řekl něco v tom smyslu, že prostě by se neměli začít dělat kliky a věci s vlastní váhou, ale měl by si cvičit na strojích, jo. Což je prostě blbost, kamo. Stroje jsou super, ale na strojích máš omezený pohyb. Ty na stroji nikdy neuděláš to, co s volnou váhou, s činkama, po případě osou nebo se svojí váhou, nikdy. Protože tam máš omezený pohyb. Víš co, jedeš tohleto, máš tam prostě omezený pohyb toho. Jedeš tam na triceps, na biceps, na všechno. To je omezený pohyb, všechno. Takže ano, je to blbost.
A co teď Cloud řekne na to, když ho tady zdisovali? Právem ho zdisovali. To byl fakt, jako to je fakt prostě kliky, dřepy, chyby, vole, to jsou základní věci, prostě, které ti rozvíjí nejenom jakoby, jakoby tu motoriku, prostě, jo, to znamená mozek a nervovou soustavu a tak dále, ale prostě i ty balanční svaly, svaly kolem páteře, nastroje neodcvičíš ty balanční svaly, tam prostě nefungují, tam jedou prostě... Izolovat. Když začínáš, tak lepší než nic, ne? No ano, ono je, a to je zase vole ta p***vina. Ano, když cvičíš na strojích, je to lepší než necvičit. No ale není to nejvíce optimální, to samé jsem se díval na podcast toho majitele Mad Monku s Dušanem a Dušan říkal, že cvičí předtím, než jde spát. No a on právě ten vole Michal říkal, ten majitel Mad Monku, že no je to lepší, než kdyby si necvičil, ale není to ideální cvičit před spaním. No ale je to lepší, než kdyby si necvičil. Tak to samé. Ano, cvičit na strojích je lepší, než kdyby si necvičil. Ale začínat tím není nejideálnější. No jasně. Já, kámo, ale počkej, on to vytáhnul z kontextu, ne? Já jsem to neřekl On to vytrhl z kontextu, já jsem to neřekl přesně takhle. Nikdo to nevytrhl z kontextu, tehdy řekl Petr Sračku, já a půlka chatu jsme kroutili hlavou, to se Peťovi stává hold. A tady přesně vidíte, jak Checkout není schopný prostě přijmout tu kritiku. Dobré, řekl z blbost, přiznej, jdeme dál. Nic se nestalo, problém, že u něho říká blbosti pořád, ale fakt pořád, to je jedna z těch dalších věcí, abych tady mohl být fakt hodně dlouho a říkat to všechno. A že pak ani není schopný prostě říct, že dobré, no tak řekl jsem blbost, kamo, je tady Filip Grznár, který sice se nevyjadřuje nejchytřejí, ale pořád je to člověk, který cvičí 20 let, byl to profikulturista a je to trenér, takže asi má trošku větší znalosti. Řekl jsem blbost, pardon, ale to prostě Checkout neudělá, chápeš? A to jsou moje problémy s Checkoutem teda, všechny. Jsem si jistý, že Petr je v realitě normální super chlapík, jsem si jistý. Ale ty jeho vymyšlené příběhy, ty vole, ty jeho hodně vykreslené, přibarvené příběhy a to, že není schopný uznat pravdu a mluví o tom, když nic neví, to mě prostě na něm štve. Proto bych se s ním třeba nedokázal kamarádit v reálu. Ale jsem si jistý, že je super, určitě. Mně prostě přijde, že jakoby virus na toxicitě je to úplně nejjednodušší, co můžeš udělat. Dobře, tak teď mám otázku. Je to to nejjednodušší, co můžeš udělat, tak proč tady nemáme 50 toxických kanálů? To nedává smysl, Petře. Pokud je to nejjednodušší, co udělat, jinak, už jsem říkal, toxicita na internetu prostě momentálně na TikToku OK, ale na YouTube nejde být toxic. Samozřejmě jde, ale budeš mít žluté dolary, strajky a nebudeš mít dosahy. Ale nejde být toxic na internetu. A kdyby to bylo opravdu tak jednoduché, tak úplně každý vole je obrovský, ne? To by dávalo smysl, že kdyby to bylo tak jednoduché, tak každý je tak obrovský, tak možná to nebude tím Petře. Mm-hmm. Prostě řekneš, tady ty vole uděláš reakci na někoho, kde ho pomluvíš. Tady... Já bych čekal od Petra, že bude mít trošku vyspělejší názor, než jenom on je toxicky pomluvá lidi, proto je slavný. Zrovna od Petra, kterému je 35, bych fakt čekal rozumnější názor. Každopádně pomluva je věc, která je založena na lži. Nelžu nikde záměrně, takže jestli jsem někde řekl nějakou p***vinu, řekněte mi to, já se milé rád omluvím. Každopádně nelžu, nepomluvám lidi, protože bych o nich musel lhát. A zároveň já ani nevytahuji osobní věci, co mi každý ty vole, ten na koho reaguji, řeknu, že ho pomlouvám, no to je blbost. Já vytahuju a ukazuju jenom to, co dáváš ty na internet. Já mám fotky influencerů, jak si jíždí ty vole čáry. Já mám videa, jak si jíždí čáry v klubech na hajzlech, ale nevytahuju to, takže jakoby já ukazuju jenom to, co už je na internetu. Jo, pokud se to video, kdy si jíždíš čáry, ukáže na internetu, zareaguju na to, ale nevytáhnu to. Jedině za předpokladu, že by na mě něco začali tahat do ní, to pak vytáhnu klidně taky. Jeho mluvíš, tady to uděláš znova, tady to uděláš znova. Jak říkáme, to je hrozně jednoduchý. Je to hrozně jednoduché. Tak proč jsem jediný s takovýmhle nárůstem teď? Kdyby to bylo tak jednoduché, tak to dělá každý, ne? To je docela omezené. A pak už se toho lidi jakoby chytí a fungujou. OK, co to je za komentáře? Cloud má pravdu, ano. Tohle je hodně omezený názor jako docela, jo. To je prostě nejjednodušší názor, co můžeš mít. On je toxic, nadává lidem, proto je úspěšný. Hotovo. Je to jenom klasický malý dítě v kukle, co se stydí za to, jak vypadá, jak maminčin na pucánek. Real. Bohužel je to pravda. Sice to vůbec nějak nesouvisí s tím, co se tam řeklo a ten člověk absolutně jenom ukázal svoji inteligenci a neschopnost argumentovat, ale je to pravda, kam jsem na pucánek. Sibiřan. Na pucánek. Protože ty vždycky totiž pochytáš nějaký lidi, který s tebou budou sdílet názor. Souhlasí. Jo? Strašně No, to je další věc u Petra, že on ty názory mění jak kabáty, jak se mu to hodí, kámo. A to zase, já mám prostě pevné názory a přestože můžu působit tvrdo v hlavě, tak prostě to jsou mé názory. A prostě
jdu si zatím. I když to jsou hodně často nepopulární názory a dost často vole za to dostávám bídu, tak ale jsou to moje názory a já si za něma jdu. Mně to přijde lepší než furt měnit názory podle toho, aby se z někomu mohl zrovna zavděčit. Podobně tohle to dělají jiní tvůrci, ty už tady nebudu zmiňovat, protože už bych tady zase pak měl další 15 reakcí a ty vole mimo podcast. No tady máš jednu, neboj. Podcast. Ale prostě ono je dneska strašně jednoduchý udělat jakoby nebudu říkat lživou, ale jako zavádějící, ne tam ne, vole. Jo. Jo, ale to je v pohodě. Teď jsem byl úplně mimo z toho. V pohodě. Jsem to, že jsem doposlouchal. Ne jako lživou, ale jako zavádějící reakci. Určitě. A teďko se z toho vytáhne 150 lidí, kteří řeknou, jo, ten týpek má pravdu, ty vole. Mm-hmm. A takhle jedeš dál a dál a dál. A takhle vlastně se strašně jakoby jednoduše živí data dezinfo scéna. Počkej, jak jsi prosím tě se dostal na dezinfo, co? Každopádně já jsem velmi rád, jak on tam říkal, že jsem vyrostl na toxicitě, tak ano, vyrostl. Realita je toxic. A jsem rád, že jsem vyrostl v toxic době a v toxic prostředí. Řeknu vám něco, reálný život není tak hezký, jak internet, vole. A já vím, že s ním jak vole Markus Revolta, kamo, který ti tady dává motivační citáty. Ale jakoby v realitě, když budeš dospělý, nikdo nebude dělat to, co ty chceš, jenom aby ti nezranil city. Nikdo nebude na tebe hodný, jenom aby tě neranil. Všem si jedno. V moment, co se dostaneš do dospělosti, pracuješ, si sám, si úplně všem jedno, nikoho nezajímáš. Já jak jsem se bavil s kámošema a furt se s nima takhle bavím. My jsme toxic jako prase. Já kdybych to, co řekl kámošovi, řekl komukoliv jinému, tak si myslí, že ho nesnáším, že ho zdisu, ty vole. A proto jsem hrozně rád, že jsem hodně v toxic kultuře vyrostl, kamarádské a takhle, protože mě už je všechno jedno, mě někdo napíše hnusný komentář, jako co, jako, kamo, můj kámoš ve 14 mě zdisoval víc. Já jenom jsem reflexí dnešní doby. Čím víc bude dnešní doba vole soft, tím víc já budu vole tvrdý. Svět není hezky, vole, život není krásný. Řekl bych to jednoduše, vole. Život není krásný. A já taky ne, takže klasicky. No takže tohle Petr, vole, má nějaké důvody, proč mě nemá rád. Podle mě, kdybych na Petra byl jakože hodný a nedisoval ho, tak se mnou kamarádi. Protože mně to takhle připadá, víš co? Že na Mariánka neříkal v tom podcastu, co jsme viděli celém, tak neříkal nějak extrémně špatné věci. Přitom Mariánek je prostě debil, vole, který okrádá lidi. Má zajímavé videa, 100%, ale doslova okrádá na kryptu a NFTčkách. Já kdybych s ním souhlasil, tak se vsadím, že jsem pozvaný na jeho narozeninový stream a jede se mnou kamo bomby, ty vole, točíme spolu reakce, ale protože prostě já s ním nesouhlasím a nebojím se to říct, na rozdíl od něj, tak se nebavíme, no. No nic, tak nemám kamaráda, já už jsem si zvykl nějak za ten život.